Dobrý den, vážení diváci, vítejte u našeho nového pořadu Bílovec zírá. Dnes se podíváme na to, jak 3 lidé řídí celý Bílovec. Naším hostem je politolog Jan Sokol. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Sokole, v Bílovci se dějí divné věci. 3 radní vyhodili šéfa Slumby a vybrali ředitele školy, kterého odborníci nedoporučili. No co si o tom myslíte? Je to velmi znepokojivá situace. Systém nadpoloviční většiny v tomto případě vede k dominanci úzké skupiny. Promiňte, to zní moc složitě. Řekněte to tak, aby tomu rozuměl každý. Zkusím to. Prostě je to špatně. Když rozhodují jen 3 lidé, může to městu hodně uškodit. Takže opravdu jen 3 lidé rozhodují o tak důležitých věcech? A není to nebezpečné? No, je to velmi nebezpečné. 3 lidé mohou snadno zneužít svou moc a neposlouchat jiné názory. To zní vážně. Měli bychom se o Bílovec bát? No ano, já se o Bílovec bojím. Je šokující, že jen 3 lidé, kteří často nerozumí tomu, o čem rozhodují, mají takovou moc. Může to způsobit velké problémy pro celé město a život lidí v něm. A můžete nám říct nějaký příklad? Podívejte se třeba na tu školu. Vybrali ředitele, kterého odborníci nedoporučili, a teď hrozí, že tím pokazili vzdělávání dětí v Bílovci na dlouhou dobu. Proč vlastně odvolali šéfa Slumby? No, říkají, že nebyli spokojeni s tím, jak komunikoval, ale to je opravdu divný důvod pro odvolání šéfa fungující společnosti. Co myslíte? Může to Bílovec nějak ohrozit? Tak samozřejmě, když nový šéf nebude zkušený, přinese to velké problémy. Odpad se nemusí včas odvážet, může se hromadit v ulicích. A také by to mohlo stát město mnohem více peněz. A co ty řeči o dalších překvapivých rozhodnutích? Nevím nic jistého, ale obávám se, že budou dělat další špatná rozhodnutí. Lidé by měli být velmi ostražití a zajímat se o to, co se ve městě děje. Děkuji za rozhovor. Vážení diváci, situace v Bílovci je vážná. Sledujte dění ve městě a pište nám své názory a témata pro další díly našeho pořadu Bílovec zírá. Alena Rejpavá, TVB.